Jsi byl nahoře, vole. Tak byl nahoře. Maro. Vy jste mi úplně a já mám úplně, abych si dal cigaretu. Hej, Matáč, 3 hodiny je videa volného. Hej, Matáči. Můžeš převádat, Maro. Dejte mi cíko a já budu perform. Můžeš se projevit, vole. Hej, já chci cigaretu. Mara, co když jdeš dom? Maro, cigarety jsou hnusné, vole. Nejsou cigarety nutné. Cigareta se neříká. Cigareta je úplně dobrý člověk. Ono kutí úplně velký dobrý. Maro, kolika to dneska je? Maro, kolika jsou prstů? 3. A teď? 2. A teď? A 2, 3. Určitě? Já to ukazoval ale 4, vole. Ne, ukazoval. To počíte ty kurvy, vole. Hej, oči. Nemám klíče, já mám já mám pojistku asi na hlavě, já budu, tak bude Maro, slibím, že to video nesmažeš zítra. Já bych mu mobil. Já mu ho dám. Jo, dobré. Barco, já to nesmažím. Maro, slib mi, že to nesmažeš a pošleš mi to přes kvít. Ty vole, proč bych to smázal, Být Barco, nebo? Maro, zítra se budeš smát, věř tomu. Čemu? Maj, představ si, že jsi televizi a pozdravuj lidi, normálně, přes jejich video. Ty vole, já mám to úplně rád, vole. Ty se porota, Maro? Mario, mám úplně rád. 10 bodů. Maro, dá to porotný projít porota. Vytrácej kulku. 9 bodů, 9 bodů. Máte druhý pokus, 19 bodů. Ještě druhý pokus. Maro, Vy, pojď paní. Ne, paní, vytrácej kulku, to je úplně nejlepší kamarád, od školky. Hej, Maro, vy, já už mám taky dlouho, ale chodil jsem si moje naštěstí, hej, vím. A my jsme štěstí a dám to neumím, vole. Hej, pojď, jde Maška, Maška. To nikdo nemá, ani republika se dělá. To štěstí nikdo nemá, ani republika celá. Já už půjdu Pražské. Maro, ještě bych tak ještě tak 10 minut. 10 hodin. Je 2, 0, 5, 4, 2, 0, 19. Nejde do mě hodina. Kolik máš hodin, Maro? Maro, je 8:45, takže ještě 10 minut a za 5 minut si doma. Čtvrt na 10, sorry, Maro. Já jsem dostal milnou informaci z pravé strany. Jo, Patrik máš tam tý briefing. Hej, manžo. Maro,
Maro, neblí, Maro, neblí. Maro, neblí, vole. Hej, děláme takovou Já položím na kartu a kartu si vezu. Martina! Hej, Rade! Ty, porotati na ty vůbec no. Že tu hru vezmeš do? Jo, vezmu. A bude to historia, jako že má strica. A měl strýca Lacu. A ty karty taky. Aj karty, dobré. A dej mi napít kolejové, nebo bude, Hej, víš to s ní to děláme jako superstar, Maro dojde přes půl. On tu máš tak půl hodiny volné. Jo, ty vole. To uděláme to. To je 2 minut, můžeme v celku. Já to bylo lepší. Kolik je hodin? Hej, stopni to na chvíli. 21:17, takže máš tak 13 minut. Já super pohodě, vole.